Piráti podlehli v 8. kole baráže Olomouci 3-4. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Jana Tomajka. No, my po tom průběhu zápasu jsme rádi, že jsme to nakonec udrželi, ale Chomutov se vzepěl k výbornému výkonu ve třetí třetině a my jsme mu teda k tomu dopomohli. Trošku jsme nehráli tak dozadu, jak bychom měli. Měli jsme tam šance vždycky jednu, druhou a dostali jsme z toho gól zase, takže pro nás ten závěr byl těžký, ale kluci tou obrovskou bojovností to udolali a pro nás to znamená, že ještě máme na to 4 zápasy a musíme takhle pokračovat dál a být pokorní. A nyní domácí trenér Břetislav Kopřiva. Tak viděli jste ten vývoj utkání, samozřejmě, když soupeř uteče do takového výsledku a vede už postupně 3-0 a 4-0, tak se hraje špatně. My jsme určitě neměli dobré jistotu to první střídání, ale postupně se tomu dostávalo tam, kam bychom asi tak chtěli. Začali kluci jezdit a získávali jsme i střelecké možnosti. Myslím si, že jsme nedali v rozhodující chvíli důležitý góly, kdy tam bylo za stav 0-0 nebo 1-0 pro Olomouc a ty další góly nás trošku zlomily, ale říkám, výkon se postupně zlepšoval a poslední třetina byla výborná. No, věřím, že navážeme na ní a musíme pokračovat dál. Prohráli jsme zápas, věřím, že jsme nestratili baráž. Bylo to důležité utkání, ale nedá se nic dělat. Soupeř dneska opravdu bojoval hlavní jeho zbraní bylo, že schytalo strašně střel obránci, útočníci blokovali výborně střelbu.